Have you ever heard about the poem Maj? Maj? Byl pozdní večer, první máj. Večerní máj byl lásky čas. Hrdliččin zval ku lásce hlas, kde poroví zaváněl háj. Lásce šeptal tichý mech, kvetoucí strom lhal lásky žel. Svou lásku slavík růži pěl, růži mu jevil vzdech. Jezero hladké v křových stěních zvučil temně tajný bol. Břeh objímá je kol a kol a slunce jasná světu jiných ploudila blankitnými pásky, panoucí tam z lásky.